Zdravím vás Johnny a Scar. A právě hraje mapu Super Hostile Infernal Sky 2 od Vexe. Takže máme tady pravidla. Jo, ty věci už jsme se počeřili trošku truhly. Takže pravidla. Najdi a dokonči Victory Monument. Máme hrát na easy, nikdy na peaceful a víc. Nemáme opouštět mapu. Máme najít vlnu v čestkách. Nemáme používat jako ovce, obarovat ty vlny od spiderů. Máme přežít, jak to půjde. Humaniky. To nevím, co je. Že můžeme používat tu vlnu pro něco jiného, než pro ten Victory Monument. No tak to by bylo přečtený pravidla. Prosím tě, kam zmizely ty bedny? Já nevím. Jo, tady jsou u mě. Tak někde si aspoň. Jsi jak utekl. Neutek, tady máš tepláky. Aha, tam asi. Já už teplák... Ne, nemám. Musíme šetřit, jsou značně poškozené. A kde jsou vejce? Jo, dobrý. Tady. A i nějaké hobbyšky jsem našel. Oh. Tak někam půjdem, ne? Jo, počkej, já si musím akorát odklidit svou vzácnou zbraň, sedlku. No, mohli bychom jít tamhle, tam je stromeček, ale... Jej! Ale jak se... dostanem. Jo, už s tím. Já už vím. Ne! Děláš si prdel? Jseš. Tady. Vidíš tu cedulku? Děláš si prdel. Fuj, co to? Ale glowstone. Počkej, ty si položil tu enchantovanou cedulku. Mě tikla ruka. Děláš si prdel. Ale víš, že už není enchantovaná. No není. Ach jo. A co, bez toho No, nebyl tak tam jen... se k tomu, tam už zjistil jsem, že tam se k tomu stromu nedostanem. Což jim Jo, jo. předtím. Nevím jak ty, ale já jsem dostal. Nevím jak ty, ale já nezapnu stopky. To hlavně, že to tady 5 minut řešíme, prostě kdo z nás vezme stopky. Je skeleton. Ale Oh, ten moment. to já neskočím, ale to... Tak jsem Já ti musím chtěl mít pomoct. cedulku, nehajzla. No ten pocit moc dobře znám. Teď nevím, či budu bojovat. Tak jo, ale já nevím, jak se dostaneme k tomu stromu. No tak to je, no jdem někam jinam. Zkusíme najít nějaký bloky. Au. Teď by se nám ta cedulka se hodně hodila, co? No počkej, až začne noc, to budeš prosit. To se budeš zabíjet, že jsem... Dajte si... Počkej. Jestli to skočím, tak je to na pohodu, ale já vím, že to neskočím. No ano, spadl jsem někam, dohoj prdel. Ale ještě žiješ. No právě. To nejhorší. Jsem někam spadl, ale nevím kam. Tak jo, jump. Hej, zdá se mi to, nebo všechny tyhle ty lokace jsou ohraničeny, jako, že jsou to ostrovky, na kterých se nedá dostat. Zdá se mi to, nebo to tak je? A to já skočím. No, spousta redstone. Já vím, jak se tam dostanu. No já nevím, kam jsem to teď spadl. Ale vím, že to je docela hodně creeper. No 2 to není moc, ale tak. Hele, bedny. Nice. Co pak? Já jsem jako po písek a tam, kde byl písek a tam kopl a má to podobně se celý propadlo. A já se bojím. Tady se zabiju. Tyjo, jako... Já fakt... Ale už mám hlad, sakry. Já fakt nevím, jako co tu máme dělat. Normálně musíš dokončit Victory Monument. No jo, ale jak se k němu dostat?
Musíš být kreativní. Nějaká cedulka. Třeba já se o to už pokouším. No ale víš, že písek spadne dolů. No. Ach bože, Tam. jsem myslel, že jsi inteligentní. Ty máš krumpáč. Ne, Tak jak jsi vzal ten... oni se dají vyrobit, jestli to no napadlo. vlastně. To mě taky mohlo napadnout. No přesně. Tak a dám si do prdele. Já už mám jenom 3 hungerbary, což je docela blbý. To mám plný, jako nevím, kde jsi právě teď skákal. Ale bude muset trochu jumpovat. Ne, ale ten problém nedělá. Jo, vlastně dělá. Aha, tak Vy zase. dvakrát to zmáčknu, ale i tak to nepomáhá. Jumping. Au. Jumping. Ty tam se... Ne, jenom už jsem nemohl sprintovat. Aha, to chápem. Nech. Cedulka. Jo, já... Jsem tam. Proč mi to od tebe někdy tak jako praská? Praska. No, třeba jako teď. Takhle. No teď tě už zase skoro vůbec neslyším. Ach jo. Hele, most. Já asi... Jo, vůbec ti neslyším pomalu. Ne. A teď? Teď mě slyšíš pohodě. Já už běžím ke stromečku. Ale vypadá to, že tebe neslyším. A slyšíš mě teď? Jsme tu, ty Andyho potíže jsme nevyřešili. Tak nevím jak, ale... Vole! Aspoň trošku snad bude slyšet. No díky. Nemáš třeba něco s kabelem? Co s kabelem? Já nevím, třeba ti tam moc dobře nedrží. Já mluvím a teď přes kompu. Aha, tak to hodně něco vysvětluje. Nechceš si dát zase ty sluchátka? Teď mě neslyšíš asi, co? Jo, slyším. Jo, aha, já už vím, po čem to bylo. Pát jsem neměl mikrák údržky. Nic se nedivím. No, Tak jo, ty můžeš... Johnny? No, dobrý, jo, dobrý, ještě žiju. Johnny? No? Haló? Já by mě na chvilku tady se podívaný kabel. Takže by mi, kde jsem umřel. Je tam. A tebe je boží, protože jsem se díval třeba, jak to hrál, nevím, před nějakou dobou, tak to hrál, myslím, i ten, ne, abych teď nekecal. Prostě někdo to, a do hajzlu. Ne, ty hajzle, ty šikano. Táhni ode mě. Kota máš, skeletona? Ne, zombíka. Jo a Johnny, něco ti řeknu, byla tam nějaká věc. Kde? Ty bedně. V jaký? Tam ty Fire Aspect na jedničce a knockback. Na dvojce. No, jako. Žádná sláva. No teď jsem v nějakých... shit, další zombie. Takový knockback. A to budou ty taky podle mě lepší. Ještě jako budou se zlepšovat. Já tomu zombíkovi asi ubírám po životě, i ten oheň ubírá víc. Tu se nejde. Yes, máme hobišky. Já doufám, že s tím můj maker to naučím, protože já jsem to musel stopnout a já doufám, že se já nějak naučím to pospojovat. Jinak to budu muset dát na 2 části. No, to se uvidí. Mě to fakt od tebe nějak praská.
Hele, houbičko. Ale to je jaký problém, já tu jsem... Jak si někde v prd... Ty vole, teď jsem si to zapíkal celý lekl. Jestli dostaneš ještě k tomu stromu, tak tam kus toho stromu je a máš tam pár věcí, jo. Ale hodilo by se docela skopat tu hlínu. A vzít nějaký ty saplingy. Spadl, ty vole, když jsem někam spadl. Přitom tady štěrku já jak hovado. A já můžu v pohodě si ten štěrk a vytentovat nahoru. Akorát... Ne, vlastně, udělám to lehce. Tady. Ten štěrk popadá, po něm pěkně vylezu. Já to jsem si teď vzpomněl, au. Chtěl bych poděkovat strašně Piratidizingu, nebo nevím jak se to čte. A to, že mě, jako... Přiznám se, že mám stáhnutý fraps a jako díky, že mi ho poslali, kvůli tomu, že já jsem prostě... Stáhnul jsem asi 3 frapsy a ani jeden mi nefakal. Tak jestli se na to dívají, tak fakt díky kluci. Tak jo, jestli teď někdo překvapí, třeba zabije, tak jo. Hele, co tady dělá ta hlína, to se jako zase... No to jsem, já to skopal dolů. Au, trochu lagy, dobrý. Fuj, kam, ne. No, Hele, čestka. Hele, saplinky, nice. no, Tak nevím, proč jsem kopal nahoru. Nice. Jo, vlastně jo, tam bylo to uprostřed toho stromu, ne? No, myslím si, že to bylo kus vedle té větve, ale to je jedno. Au! Sorry. Kokos. Nebo se to jak jsi zhodil, ty, jasno. Já tě nezhodil. Ale jo, Já jsi zhodil jo, sám. hele, Enderman. Fakt. No, ano. Tak jo, ale já mám 2 hápka a docela silný věci. Nazadím pěkný hovno. Tak jestli to bednu mohu vzít, že jo, tebe by to nezabilo. Ano, ta bedna tam... Tady nejde, já už ji mám asi. Já už ji mám. Tak já s těma 2 srdíčkama jdu na ty monstra. Já si všimnu, že natáčíme už 10 minut. Cože? Tak to trošku protáhnem. No i když se na ty stopky, to už bude tak 13. Teď jsem jenom někam došel, už dělám to. Au. Trochu pozdní reakce, ne? Ale mě tak bude zabědhala do prdelky. Je, a víš, co jsem si teď uvědomil? No. Jak se dostám zpátky? No tak máme krumpáč, že jo? A nějaký ty bloky. Co to bylo, ty vole? Dnes to měl nějaký bedny a já jsem dělal tohle. A jak jsem měl před držkou ten mikrán, tak... Tak co? A Fuj. to mají spider a ty tam měl zásoky. Fuj. A konečně. Čekaj si. Bloky můžeme postrádat. Jo, 14 cobblestone. Bloky nemůžem postrádat. Musíme, tam jsou bedny. A... OK. Maka skeleton. Hele, meč. Aha, teď ten skeleton jak mě zabil. Bacha! Jdu po tebe nějaký hajzle. Vidím. Okay. To je takový nezvyk s kamenem mečem, já jsem zvyklý od Netfireu na ten ironový. A hlad. A kurva. Kurva. Au. No tak, já bych to asi ukončil, protože ten... Ale co, Luka?
Je, cedulka! Ty hajzle. Tak já bych to ukončil, protože ten díl jsem chtěl jako udělat informačku a takový zkušební video, plus ten zkouška toho Movie Makeru, jestli mi nějak bude fakt čit. A tak já díky za shlédnutí, jestli to někdo viděl, Andy s Bohem. Ty hajzle. Musel jsem to udělat. Jo. A tak čau lidi, jo, teď tím zůstali. A díky za shlédnutí, teda jestli jsem to někdo kouknul. A čau. Rozluč se. Ahoj.